Oke. Okay. Dulu. Co to tady děláme? Co to má být? Jak tohle vypadá? Ty kvůli mě mlátíš lidi. Pak se především hádáme. Já tomu nerozumím. No. Vypadá to asi tak, že bych se měl sklidnit. Nechtěl jsem na tebe křičet. Mně je jedno, jak to vypadá, nebo co si kdo myslí. Já tě miluju. Jsi si tím jistý? Jasný, že jsem si tím jistý. Luky. To ty si tím nejseš jistý. Já nevím. Já nevím, co to tady děláme, co je real, co spolu vlastně máme. Nevím teda, jak ty, ale já s tebou chodím. Přespávám u tebe na intru. Každé ráno ti nosím kafe a ty mi dáváš bundu, když jim je zima. Ještě před minutou jsme se líbali, co reálnějšího bys chtěl. Já se na tý party bavl snesou. A Nese mi říkala, jestli prostě... Ty se o nás dvou bavíš se svojí bývalou přítelkyní? Jestli jsem se na tebe po tom útoku jenom neupnul. A navíc to, jak nás oba kluci hejtěj. Jestli je pro tebe problém florbal, tak se na to můžeme oba klidně vysrat. Třeba zítra. Jestli s tebou prostě nejsem jenom proto, že mám PTSD, víš? Co kurva? Posttraumatickou stresovou poruchu. Já vím, co to je, nejsem debil. Luky, mám tady vůbec být? Lukáši. I'm lucky to grab on a big old butt. Just met her but I bet she cut. And I've been in the spot all night. Bartender got me drunk. I've been off this ass for days. My head's feeling really light. I sleep all throughout the day. And I'm awake all through the night. Tohle asi vždycky říkal, že jsi dobrá. Ty jsi si říkal, že jsi debil. My girl the best. She put up with me. She knows I'ma give me a Grammy. Walking down the boulevard. Stepping on all the stars. Klasika. Klasika. A nesamysáno. Já se asi trošku nadím. Hele, já vám to budu později, jo? Taky, čau. Ahoj, Pavle. Jak se máš po včerejšku? Skvěle. Co ten Luky? Mluvil jsi s ním? Jo, mluvil. Dokupoval tu whisky. Už se naučíkal Pavle. Pavle. Tohle není funny, kámo, já mám hrát. Můžeme si prosím tě promluvit k včerejšku? No, jasně, to je pevně vlastně. Yes, kámo. To jsem dostal od mámy. Ještě to voní, víš co? Máme novou to zahnutí. Tak borci, mohli byste umýt tu malůvku? To je něco hroznýho. Proč jako my? Jsme to nebyli. Jo no, ať si to vydrhne Mája. Mně přijde fakt hustá. Myslím ta malůvka. S malůvkou nebo bez, jsem rád, že jste se zachovali jako chlapi a můžeme si zahrát. Trenére, já mám dotaz. Huh? Nemůžem vyvětrat? Nějak se nám tady oteplilo. Tak
pojď. Hele, uklidníme se, jo? Uklidníme se, chlapi. Jste snad tým. Roberta vyřešíme. Ono se dá moc dobře ověřit, jestli to video poslal ze svého telefonu on nebo ne. Vám chybí kapitán a já navrhuju, že teď odejdu a vy si novýho zvolíte sami. Berte to jako team building. Chápete to všichni? Jo. Pepa taky? Ne, asi. Tak jo, kdo bude teda nový kapitán? Náš kapitán vždycky byl a bude Rob. Roba jsme vyřešili včera a všichni jsme se shodli. Co teda neshodli? No, Buznička má pravdu. Já tam třeba taky nebyl. Kluci, já musím říct, že s tímhle teda rozhodně nesouhlasím. Za prvý, Rob je dobrý. Za druhý, je to náš kapitán. A za třetí, Rob je dobrý člověk a tohle mu nemůžeme udělat. To si s Robem řekneme, že ho pustí. Třeba v tom špitále umře. Já už debil. Hele, ale stejně jako sorry, Tome, ale je to všichni proti jednomu. No, ne úplně všichni. Tady Lukino nehlasoval. Lukáši. Já prostě souhlasím s Tomem. No tak něco řekni, posránku. Kámo, vole, proč mu nadáváš, když je na tvojí straně? Ať nesere na dobro týmu. Týmu? Tomuhle vy říkáte tým? Rob si to celý odsere za nás za všechny, když jsme u toho byli všichni. Včetně tady Toma. Mě akorát nadáváte do buzerantů. Jen se klidně poperte třeba, mě je to jedno. Ty vole, ty seš fakt loser. Ale Nessa teda neříkala, že bys byl taková hysterka. Co se bereš do huby, Nessu? To víš. Já ji a ona mě. Úplně celýho. Se mi odpanil, když se tady mladý k tomu neměl. Vole, jsi spal s Nessou? Ty vole, děláš si prdel. Mým pokoj? Tam jsme dali jenom orálek, vole. Ale pak? Pak jsme jeli ke mně. To je fakt cringe. Čurák. Ty vole, co vám je? Přilezla za mnou na litáře, tak to chce. Ty jsi takový kreten. Byla opila. Kámo, ty jsi úplnej dement, vole. Že to říkáš zrovna ty, co? Sklapněte oba dva. A nechte Nessou teď, jo? Hlavní je teď tým a chceme všichni hrát, že jo? Skvěle. Takže volíme kapitána. Nějaké návrhy? Tak já myslím, že je to úplně jasný. Rob by určitě souhlasil, ale vzhledem k tomu, že tady není, tak bych se rád nominoval. Tak asi Pavel, ne? To si děláte prdel, že jo? Vždyť je Buzna, vole. No co? Víš co? Jo. Jsem teplej. No, já radši za kapitána budu mít teplouše než čuráka, co nám šuká holky. Tak kdo je pro Pavla jako novýho kapitána, ať zvedne ruku. Já myslím, že to je jasný. Máme teplýho kapitána. First day captain! Na buly! Nezdržuj, nekecej!
pauza! Tak co, Pavle? Jaký je to být nový kapitán? Skvělé. Co to jako bylo v té šatně? Udělal bych to už dávno. Jen jsem tím nechtěl vyautovat i tebe. Já přece nejsem. Já nevím. Teď už spolu nejsme, takže je to jedno, ne? Ty vole, Rufin. Nedej se s tím. To není na to, aby se s tím hrál. Je na to, aby se s tím trénoval. Dej si kontem kolečko. Borci, uklidníme se. Pánové, tady Tonda by vám chtěl něco říct. To, co jsem udělal, bylo špatný. Nikdo si neumíte představit, jak moc mě mrzí, co se stalo Robovi. Nikdy jsem nechtěl něco takového způsobit a chtěl bych se vám za to upřímně omluvit.